Dámy a pánové, krásné dobré odpoledne. Říká se, že všemi barvami hraje jenom podzim. Letošní rok ovšem v této situaci bude výjimkou, protože kromě podzimu všemi barvami bude hrát i jaro. Tedy alespoň v Moravskotřebovském muzeu, kde právě dnes začíná výstava obrazů a grafik výtvarnice Hany Horské, na jejíž vernisáži vás nyní co nejsrdečněji vítám. Já jsem v životě chtěla být velorékařkou, tu mě naši rozmluvili. Já to tady nepomzlu všechno, jo, teďka. Pak jsem chtěla sportovat, to mi zakázali doktoři. Pak jsem tancovala, to mi úplně utnuli teda. No a mě už pak bylo jedno, co budu dělat. Takže táta tehdy se rozhodl, že jsme jeli k babičce a že zkusí, jestli náhodou teda, protože si náhodou mi nebude malování, jo. Ale to je paleta Maxe Švabinského. A dostala jsem ji proto, aby mi to dobře šlo. A všude byla na jaře jenom samá světla zelená. Nic jiného tam nebylo. Tak jsem z toho udělala podzim. A ostatní skončili v polovině, protože v těch zelených se utopili. Proč se mi to nelíbí? Mně se to nelíbí, prostě špatný. Já jsem byla úplně hotová a pak to přišlo. Vstala jsem, vzala špachtly, všechny zelený jsem oddělala pryč a dala jsem tam modrou. Takže a všechny, které byly, tak vždycky jsem měla strašný strach, jak to dopadne. A všechny byly skvělý. A ti lidi tam přišli a jak vidíte, pořád se tam smějou, protože ti lidé, kteří tam přišli, přinášeli strašně moc pozitivní energie a bylo mi s nima prima. A i oni odcházeli s tím, že nějakou tu radost, který jsem jim dala, takže jsem za to byla taky ráda, protože ráda rozdávám. Na vernisáže chodil hrát taky pan Rudolf Mánek. Taky báječný člověk, skvělý, který vždycky tam se mnou byl. A paní doktorku Janu Martinkovou. A to je, už jsem říkala minule a říkám to vždycky. Tento báječný, kouzelný člověk, který mě první výstavu jsem měla ve Svitavách. A to byla jenom právě ty igelority, ty černobílé obrazy. A já jsem tehdy říkala, ježišmarja, celá místnost, ještě k tomu, tam nebylo okna v té místnosti, a říkala, že to bude černobílý, no to bude hrozný, to bude vypadat. To bylo tak úžasný. Tam je název, v mých pracích je celý můj život. Je to o tom, že já se vám snažím, nebo se snažím všem sdělit pocity, které si myslím, že prožíváte úplně všichni. A jenom je potřeba je ukázat, dát je na světlo a teprve si to třeba člověk uvědomí, protože jde i o nějaké maličkosti, které často přezíráme nebo se nedokážeme zastavit a říct si, že prostě ten život je třeba o něčem jiným, než to, co se kolem nás zrovna děje. 21. století, tak to už není přece jenom malování jako malování. A děti jsou pořád na tom počítači, tak přece spojíme to výtvarnost s tím počítačem. A tehdy před mnoha lety jsem přišla za svým tehdejším panem ředitelem, panem magistrem Orálkem. Říkám mu, že bych chtěla udělat soutěž a celostátní soutěž, kde děti budou malovat na počítači. Ještě byly, prosím vás, ty hranice zavřený, takže jsme museli přeslat. Já jsem měla doma změřený obrazy, popsaný obrazy, prostě všechno zdokumentovaný. Přijeli jsme na hranice, dlouho se nic nedělo. A nakonec po mně chtěli, kolik ten obraz váží. V momentě, tak to se do koreláku právě se toho chytil, poslal to přímo do Anglie na firmu a najednou zničení z mě přišlo poděkování, nabídka, abych jim na webovky to dala s tím, že děkuju, protože netušili, že se v jejich programu dá něco takového taky dělat. Takže tak udělali Holanděné a že šli. A to teda jako bylo hodně kruté, už to tam nevisí, už visí jinde, že na radnici sundali jejich královnu, obraz královny na výsostném místě a místo toho tam pověsili můj obraz.
To jsem se docela lekla a zalehčeně, v čem je jiný. Tenhle obrázek totiž, já jsem, a teď se musím podívat, v roce 2007, a tohle je svědkem moje kamarádka Aja. Jsem přišla domů a říkám, já potřebuji rychle dělat jako obrazy, a tak jsem vzala dvě stejné plátna, dala jsem je na stojan vedle sebe a malovala jsem oběma rukama zároveň stejnou věc. Já si myslím, že teď ještě, než se všichni rozprchneme nahoru a budeme si v klidu vychutnávat ta jednotlivá výtvarná díla, takže by stálo za to, abychom Hance společně popřáli a popřáli nejen hodně zdraví, štěstí a energie, ale taky hodně inspirace a ať se jí zkrátka o budoucnu daří. Tak Hanko, všechno nejlepší. Takže samozřejmě, pokud se tady ještě někdo další. Ne, já to ještě ukončím jinak, jo, prosím. Zase čudu to budu kecat. Já totiž chci někomu taky poděkovat. Já totiž celý život nemám ráda, když mi někdo přeje. Celý život mám problém s tím, když dostávám dárky. Já to neumím přijímat. Já strašně ráda dávám, ale neumím dostávat. A tak já jsem vám, že... A jednak bych chtěla poděkovat za záštitu našemu starostovi, našich zákony, protože on mě provázal teďka docela dost let i v radě a kdekoliv jinde a jsem ráda, že co byste Hance popřál? Především zdraví, trošku ještě víc štěstí, ale ti to maluje. Hance bych osobně velmi rád popřál hodně další tvůrčí činnosti, zdraví a velmi rád bych jí poděkoval za to, co za ty dlouhé roky hodné činnosti odvedla veřejnosti a našemu městu. I v pozici zastupitelky a členky rady města, i jako člověk. Přál především hodně zdraví, protože to potřebuje, to základ toho, aby mohla něco tvořit. Pak bych jí přál, aby měla radost ze své dcery, protože to je pro ní asi největší inspirace. A pak bych jí přál, aby neopustila muza, která jí ovíjí a která s ní žije a aby s ní žila ještě hodně, hodně dlouho. Tak já bych jí určitě popřála, aby nadále měla takovou tvorbu, aby dále tvořila a aby se jí dařilo v životě ve všem, čeho chce dosáhnout. Super Borka, úžasná žena, která nádherně maluje. A ať ti to maluje stále, barevně. Ať si hodně dobře maluje a ať má lásku kolem sebe.